Takže zdar. Čau. Tady vítáme ze Zdenou u nového Farlogu. Dneska jsem vyrazil na Mělnicko. Tady jdem tady sklízí pšenici ozimou. Tak. S kombajnem se sklízecím látičkou. Case IH Sealflow 9x40. S McDonaldskou lištou. Tak. Tak jsem si říkal, že konečně musím taky za ním přijet, sliboval jsem mu to dlouho. Tak, no. No, už jsem si říkal, domluvali jsme si to, no, prostě. Taky sliboval, no. No jo, už si říkal, že se na něj vyprdnu. Ale přece se nemůžu na svého kamaráda vyprdnout. No. A teď ten chat tam kam od těch lidí, kterým slibu, že přijedu. No jo, já bych rád přijel za všema, no, ale bohužel to nejde. Ale jsi taková slibotechna vlastně, když to jako takhle. Jo, dá se říct, že jo. Jsi taková firma na sliby. Já řeknu všechno, ale neudělám nic. No. Ale nikdo nemůže slíbit. Ne, nikdo nesplní tolik, co já slíbím. Přesně no, tak. Ráda. Tak, já teda konečně jsem se taky dostal k tobě do kombajnu a si bys nám třeba mohl ve zkratce nějak prezentovat tuto sklízecí máčičku s touto. Takže tady před náma krásně vemem to odpředu. Tak máme tady teda sklízecí adaptér od kanadského výrobce McDon o záběru 12,2 metru. Jedná se o typ Flex Draper, což znamená, že lišta se dá ve dvou bodech odjistit. Tady vlastně jak je vidět to přepákování, tak v těchto místech se lišta nebo sklízecí adaptér odjistí. Může se potom v závislosti na nerovnostech terénu dál naklápět, vlastně přizpůsobovat se těm okolním nerovnostem, což má výhodu například u polehlých porostů nebo zejména u potom porostu soji, která má vlastně spodní patra velice nízko nad zemí, takže je potřeba, aby zde byla dokonalá kopírace terénu. Je to čistě mechanická kopírace, čili žádná elektronika, jediné čidlo, které tady je, tak můžeme, no teď ho moc nevidím, ono je to zaprášené, tak je vlastně tady v tom bílém půlkruhu, které vlastně udává přítlak na půdu, když to takhle si jako řeknu, a může potom fungovat podle něj teda automatická výška, kterou si nastavuju vlastně tady na multifunkční páce. Dál bych té liště řekl, že asi nezlomnou výhodou je její koncepce pásová, která vlastně můžeme vidět, jak krásně plynule dávkuje neustále to obilí, ten materiál do šikmého dopravníku, což zajišťuje krásně plynulé, rovnoměrný tok materiálu, který jde do sklízecího tedy ústrojí, do mlátícího a separačního, což je v tomto případě tedy jeden axiální buben. Dá se nějakým způsobem regulovat rychlost toho pásu, nebo? Dá se to dvěma způsoby. Jedním způsobem vlastně tamhle je regulační ventil na hydraulické kostce, čímž se dá regulovat vlastně rychlost těch pásů. Jasný. Samostatně, anebo tedy potom tady z kabiny, tím, že je vlátička vybavena plynulou regulací otáček vkládání, tak tím si vlastně zpomaluju celý šikmý dopravník i tady vlastně s vývodovou řídelí, která pohání sklízecí adaptér. Vlastně bych mohl říct asi, že další plus tý lišty vlastně si to můžeš postavit asi na špičku. Přesně tak, tady na té stupnici A až D můžeme vidět, jak moc teď si s ní vlastně hejbu na špičku, na patu. Vzhledem k tomu, že je to stojatý porost, tak ji mám naprosto, nebo co nejvíce na patu. Potom, čím polehlejší je, tak se dává víc na špičku. Dříve to byla jakože úplně nezlomná výhoda toho žacího adaptéru, konkrétně teda toho McDona. Dneska už některé, nebo u mnoha výrobců sklízecích mlátiček se setkáváme s tím, že jsou vybaveny vlastně naklápěcí tou tlamou na šikmém dopravníku, takže už to taky není úplně pravdou, že je to jakože podmínkou nebo jedinečností toho McDona, ale samozřejmě ty prapočátky jsou teda tady a jsou velice funkční. No. Jinak mám teda na kose, na prstech přidělané ještě zvedáky,
a uvidíme, až se budu na konci otáčet. Takže já teď vlastně jezdím vyloženě jenom AB a ty zvedáky krásně ten polehlý porost přizvihnou. A není potřeba, vlastně eliminuje se tím množství sebraného kamene nebo cizích předmětů do tedy sklízecího mlátícího ústrojí té sklízecí mlátičky. A předchází se poškození mlátičky. Přesně tak. Vlastně ty jezdíš, jak říkal, s pátou sezónu na kombajnu? Jedu pátou sezónu. Předtím jsem samozřejmě několik let seděl jako takhle. Takhle. Přesně tak. Takhle a ještě jsem šoupal teda nohama. Já ti šoupal, nebudu. Tak, jinak tady takhle si kliká a tam... To jsou dveře a ven. Tak. Odejdi. Takže to samozřejmě mě hodně dalo, protože přeci jen kdo říká, že praxe je bez teorie možná, má pravdu, ale jak ta praxe potom vypadá, můžeme se o tom dneska přesvědčit například na českých silnicích, jo, kde vlastně mnoho těch... Má každý druhý má teorii a... na druhou stranu zase znát jenom teorii a nevyzkoušet si tu praxi je taky, to je prostě... Má ona teorie... To je něco jako sklízecí mlátička a sklízecí adaptér. Mm. Obojí funguje, ale jenom když je to pohromadě. To je jako teorie a praxe. Jasně. Ona ta teorie kolikrát vypadá úplně jinak než pak ta praxe. Tak no. Praxe pak vypadá úplně jinak než ta teorie. Jo, člověk se přesvědčuje o třeba jiných věcech. Jinak teda teď jedu na necelý závěr, protože jsem si srovnával ještě linii, kterou jsem si nahrál. Jedu teda na navigaci, na autopilota v režimu RTK s přesností 2 cm. Je to navigace originální, kejsácká, nebo spíš CNHčková. Uprav to, jak to potřebuješ. Upravím ti vzhled a vlastně ty jezdíš celou dobu na kombajně od kejse? Přesně tak. Jezdil jsem na 21, 2188. Jedny z prvních, vlastně byl to rok 97, mám pocit, rok výroby. Takže nebyly to úplně ty prapůvodní, jo, protože samotná ta koncepce teda začala vznikat v 50. letech. Tak ono vlastně to minulého... bylo vlastně, co koupili vlastně, pak koupil vlastně Forster, že jo, myslím. A toto? No, bylo to tak, že vlastně Case koupil MDV už v té době, což byl Forgerit, ano, to máš pravdu, ale to byla koncepce Arcus a ta byla funkční, ale hodně složitá. Takže to nebyly prapočátky, to už bylo dávno po tom, co axiální vůbec koncept byl nějak vynalezen a právě pochází z dílny tedy Case v 50. letech, kdy se začal tedy nějakým způsobem vyvíjet, kdy přišel ten nápad mlátičky, která nebude poškozovat tolik kukuřičná zrna. Tak vypadá plná násypka, že dojedeme na konec, už si začneme. Je vidět úplně. No, moc nemůžu, on je to zaprášený. No, je tam něco vidět. Je teda po prostředí dneska enormně prašný, tím, že jsou jednak rosy, jednak je to už hodně propršený, tak ta pšenice skřehla a zčernala, přesně. A pak ten prach je takový hrozně drobný, jo, je mňoukej, že se hrozně fakt jako už nezanese. Přesně tak. A pak vidíte takhle prach, prostě čistý prach. Tak, jo. Nevidíte spíš nic než prach. Jo. Ale my máme navigaci, takže už jedeme krásně na plný záběr, 12 metrů. Obsluha traktoru hlavně bude hledat. Obsluha traktoru hlavně, aby nenašlo nejdřív čelním závažím naši lištu nebo předním kolem. Takže tolik asi k té samotné sklízecí mlátičce. Je to tedy koncept jednoho rotoru, hnaný CVT převodovku, která mě teda teď bohužel zlobí, takže proto pořád tady ta chybová hláška. Je tam problém v kabeláži, ale už se to řeší, takže by to mělo být brzy v pořádku. No a ty spokojený se značkou Case? Za mě spokojenost u pana Krále. Čau Lukáši. Zdravím Lukáši. Je to jednoduchý koncept, funkční, samozřejmě má svá úskalí,
může někdo říct, že zelená mlátička je lepší v těchto podmínkách, že zeleno-bílá mlátička je lepší v těchto podmínkách a že žlutá mlátička je lepší v těchto podmínkách. Ano, je, ale vždycky je něco, co tu druhou mlátičku předčí, ať už je to třeba spotřeba, výkonnost, průchodnost materiálu, kvalita čištění nebo separace, nějaká poruchovost, samozřejmě ta mlátička case je jednoduchá. To jsem taky slyšel, že i na to, že člověk, který s tím jezdil, byl jakože zarytý John Deere, tak fakt uznal to, že ten case combine case je fakt jakože konstrukčně jednoduchý. Jo, jako... Oproti třeba klasu je prý úplně to něco jiného. Určitě, no, ale zase říkám, na druhou stranu, čím víc se dá, třeba u toho klasu konkrétně, tak se dá více věcma tam hejbat. Mm-hmm. Je tam větší pravděpodobnost, že se stane nějaká porucha, je tam víc ložisek, je tam víc nějakých hydraulických okruhů. Ale zase se třeba v některých podmínkách dá ta práce jakoby líp efektivnit. Mm-hmm. Dá se ta práce udělat, neříkám kvalitněji, ale efektivněji třeba. Jasně, jde o to, že si s tou mlátičkou prostě pohrát. Přesně tak. S tím, co vlastně ta skvělička nabízí, tak prostě se s tím nastavením pohrát a vydobit z toho si to maximum, co z toho člověk může vydobít. Přesně tak, a to není jenom, to je u všech mlátiček, jo. Jedno, jestli to je Case nebo John Deere, jo. Tak hlavně i je pro zákazníka, který tu mlátičku má, tak je pro ně důležitý samozřejmě servis. Tak. Který prostě člověk, obzvlášť v letních měsících, kdy tu mlátičku prostě člověk potřebuje využít. Dneska to můžeme vidět, kdy to vlastně ta sklizňová okno, když to tak řekneme, tak je sice už 2 měsíce, ale nebo pomalu 2 měsíce, první ozimáky začínaly někdy, myslím si, v půlce června, máme polovinu srpna, ale těch dnů, kdy se vlastně dalo sklízet vzhledem k počasí, tak nebylo moc a tu mlátičku, ten potenciál je potřeba opravdu využít na maximum a nepotřebujeme přijet na pole po 2 hodinách zastavit a celý den stát, protože vlastně tedy nebudeme mít díly nebo servis, cokoliv. Přesně tak. Ten servis je prostě, i si myslím, v mnoha faktorech víc rozhodující než ve finále i třeba cena té mlátičky, protože určitě. Prostě člověk potřebuje za každou cenu tu mládičku, prostě víc provoz, když ji potřebuje. Přesně tak, čas jsou peníze, ať už jsou to služby nebo soukromí. Každá hodina je prostě znát, každý hektar, každá fůra, která je pod střechou, tak je prostě obrovsky znát. A když to pak stojí, tak prostě je jedno, jestli pak stojí John Deere Case Class. Prostě stojí a schází peníze, hlavně odchází kvalita zrna. Tak, přesně tak, odchází nám toho, další peníze. No. Člověk kolem toho celý rok lítá, aby například třeba tu pšenici měl jako potravinu, a nebo jarní ječmen jako sladovnický. A bohužel někdo nepřízní počasí, tam pak ta kvalita se zhoršuje. A přesně tak. Už je menší pravděpodobnost, že to bude třeba jako sladovnický ječmen. Jako já už tu značku ani nějak jako bych tady snad dál nevytahoval, protože si myslím, že opravdu dneska je jedno. My jako služby tak jsme spokojení s těma casema. Myslím si, že je samotný důkaz toho, že už vlastně tady to je 7. kombajn, který tedy pan Král pořídil a má ještě teda nejnovější 8, takže 8 kombajnů, nikdy jinou barvu neměl a asi ani nechtěl. A to samý platí teda o sklízecích adaptérech značky Magno. Jo, tak je důležité prostě být spokojený. Jak je člověk spokojený s tou technikou, co má, tak prostě. Samozřejmě není to dokonalý, nikdy nic dokonalýho nebude. Někteří se tak můžou prezentovat, ale každý by si měl podle mého názoru chválit to svoje. Pokud si to nechválí, jak to říká, tady zdravím Filipa Nikla z firmy Strom Praha. Buď je nejlepší to, co mě na dvoře stojí, anebo je nejlepší to, co mi na dvoře nestojí. Pokud jsem schopný člověk, tak je nejlepší to, co mi na dvoře stojí, protože s tím jsem spokojený, dovedu si to nastavit, opravit, dovedu se o to postarat. A pokud jsem neschopný člověk, tak je nejlepší to, co mi na dvoře nestojí, protože
se mi bude sypat teda pod rukama všechno a cokoliv mě těma rukama projde, tak teda o tom budu říkat, jak je to špatný, a budu tvrdit, že tamhle ten soused má takovou značku, takovýho stroje a je s tím spokojený a já měl 10 značek a všechny stály za prd. A za každou cenu musí hájit to svoje, že jo? Přesně tak, bude si hájit to, že je teda to. A pak je v finále jedno, co to budeš mít půjčený, on prostě si bude mlet svoje a bude dělat přesně všechno tak. Pro to, aby prostě tam všechno. Nebyla dneska to není o značkách, ale dneska je to o lidech prostě. Se každý taky myslí, že země s tím může dělat taky každý, když to řeknu, každý člověk, každý Jouda, ale u té práce se musí přemýšlet a kouru tak byly vaše, člověk to musí umět nastavit. Prostě věnovat se tomu, není to o tom, že člověk si sedne a tady hodíš autopilota a zbytek se stará kombajn. Tak de facto to, co teď dělám já, tak by se dělat nemělo. No. Ale víš, jak to myslím, samozřejmě. Jo, určitě, no, jo, s tím souhlasím. To, člověk jo, samozřejmě slýchám od lidí, kteří ať už jsou z oboru, jsou třeba trošku staromilnější, anebo kteří nejsou z oboru, že vlastně tady jenom sedím a nic nedělám. Samozřejmě já tady můžu takhle sedět, dát si ruce takhle, jako je mám teď, jo, dát si dlan do dlaně a nic nedělat, jo. No, ale pak to podle toho bude vypadat, jo. Samozřejmě tu mlátičku je pravidelně potřeba po chvilkách obcházet, prostě samozřejmě máme nějaké svoje lidské potřeby, takže jdeme se třeba vypráznit ven, no, tak prostě tu mlátičku nechám puštěnou, obejdu jí, poslechnu si, jestli někde něco neklepe, jestli není někde nějaký volný řetěz, nebo jestli někde není potřeba něco namazat, nějaký ložisko, jestli něco nepíská. A to jsou prostě takové technické věci, samozřejmě nemluvím o ztrátách, který teda tady můžu vidět na monitoru, tady v těch vlastně dvou okýnkách, ale pořád ty hlavní ztráty, nebo monitor nemůže říct, co chce, ale já se o tom nepřesvědčím jinak, než že tak, že teda buď já nebo kolega vyleze za tu mlátičku a prohrabe to za mnou a zjistí nějaký sklizňový. Můžou být samozřejmě taky předsklizňový, jo, ty porosty, ty pšenice to třeba není tak jako markantní, ale jsou porosty, kde ty předsklizňový ztráty jsou a ty my už neeliminujeme, jo. A samozřejmě, bohužel dneska každý kouká, sleduje ty sklizňový ztráty, hrabe za kombajnem, řekne, tady je x zrníček, ale nehrábne už do porostu, a nekoukne se po cestě, že odvozce nemá dovřený zadní vrata a usype to někde. To už se dál neřeší, ale prostě dneska každý kouká teda. Je to takový smutný, nebo spíš ty lidi si to asi ani neuvědomujou. Samozřejmě já neříkám, že sklizňový ztráty nejsou podstatný, samozřejmě jsou, jo. Nikdo nechce mít úrodu na zemi za sebou, nechce mít znova zase to. Ale občas si myslím, že jsou až dost jako moc navážno braný. Ale zase je to podnik od podniku, jo. Jasný, jo. A tak normálně přijde a říct, ale tady tohleto, tak člověk se podívá na nastavení mlátičky. Určitě, se na to. Může se stát, že u zelených porostech se to zalepí. Zalepí se to v koši, zalepí se to na sejtech. Může se to stát, jo. Může se zalepit ztrátoměr, jo, a už mě to ukazuje, že prostě za mnou je krásně čisto, může to za mě letět. Takže právě to souvisí zase s tou údržbou. Není to jenom o tom jít namazat, je to i o tom prostě tu mlátičku dojít zkontrolovat. I během té práce, přesně tak. Podívat se takhle za sebe, jestli nemám bordel v násypce. Ten čas prostě a tu péči, protože jo, prostě i na té práci, na té výsledné práci a je to prostě znát. Co se určitě, jo? A kdyby to vypadlo. Vypadlo ti to? A kam? Jo, od! Počkej! Neodvírat! Ještě s tu navigaci, já říkám to, že ta navigace tě má ulehčit práci, zefektivnit práci. Přesně tak, já se teď nesoustředím na to, abych tady kroutil volantem, koukal po pravým kraji lišty, neustále ho sledoval, jestli mě to, ale můžu se tady teď soustředit, jestli mě.
sekají všechny žabky, jestli nahernu, můžu tady zkontrolovat ztráty, zatížení do mladseče, můžu se pověnovat tady nějakému nastavení, ty sklízecí mlátičky kouknu, jestli za mnou je rovnoměrně rozhozená řezanka, případně si poupravím vzadu metací ústrojí. Že člověk se může víc věnovat té mládičce, víc tomu nastavení. Přesně tak. A zkvalitnění vlastně té práce a že vlastně zmenší tu možnost těch ztrát, tak přesně tak, jak jsem tak řekl. Ale jako mnoho lidí třeba v tom vidí jako i negativní, ale já v tom hlavně nevidím. I co se týče třeba setí, když ten vlastně byl s koubičem a má to vlastně vypínání sekcí díky navigaci samozřejmě, tak tam ušetří v těch klínech hrozný osiva. Ušetří to peníze a člověk hlavně vidí, kde je se to. Ano, může se to někdy, vlastně, že to ukáže špatně, ale tam možnost, že by to ukázalo špatně, je vlastně malá. A v těch klínech to fakt tu... Dneska, jak říkám, ty mašiny se zvětšujou, když si vemu, že na 9 metrech, nebo 9-metrová sečka dneska standard, když to vemem, tak na 9 metrech, když tamhle z každý jetí přeseju v klínu x metrů, x desítek metrů čtverečních, tak potom nám to vlastně, nejen, že nám to vlastně na začátku neušetří peníze, ale naopak tam ještě zaučíme víc v těch penězích a de facto potom při té sklizni nebo při samotném tom růstu nějaký té vegetace, tak nám to naopak uškodí v tom, že tady je to usetý v těch klínech a v těch klínech to tolik třeba nevzejde, jo. Ty rostlinky se budou dusit navzájem, nejsem agronom, můžu teda, ale teď můžu plácat blbosti, to, jo. To máš to samý, jako když sázíš vlastně blízko s tím vedle sebe. Jo, je tam ta konkurence musíš, velká. Musíš udělat prostě prořezávku, protože pak se navzájem začnou dusit a dát si vodu a ve finále to nemusí vzejít vůbec, že můžou usknout oba dva stromy vedle sebe, jo. Je to tak a ne jinak. No jinak teda, jak jsem říkal, tak jsme na Mělnicku. My tady vidíme okolo vlastně zelinářství. Tamhle konkrétně můžeme vidět chřest, hostínský chřest, kde tady odvedle z vesnice Hostínu Vojkovic, tak někdy před 10 lety jsem vlastně dotáhli takovou chřestovou revoluci, já řeknu, kdy vlastně samozřejmě ten chřest byl známý v českých zemích, ale oni vlastně udělali takovou větší propagaci a přivedli chřest tedy do paměti českých lidí. Tady všude v okolí vlastně můžeme vidět brambory, cibuly, mrkev, takže tady jsou pole pod závlahou, povětšinou, že samozřejmě velká hodnota. A musím říct, že tady teda ta efektivita toho využití té půdy je opravdu na 100%. Vlastně mají tady závalahový systém. Přesně tak. Pro tu zeleninu. Pro to obilí, pro ty obilniny, ta půda není úplně ideální. Jestli je pískovitá, nebo písčitá. A písčitá. Ty výnosy tu nejsou enormní. Na druhou stranu letos jsou poměrně dobré. Tady můžeme vidět, že teda dává kolem 6-7 tun z hektaru, což na místní poměr je opravdu dobré. Tady to pole je jeden z mála porostů, který tedy není prolehaný. Vlastně pole, z kterého jsme sem teď přijeli, tak byl 100% ležák, ubitý k zemi. Už byly vlastně vyžrané cestičky od myší, které už vyklíčili, už to byl vlastně trn zelenej takovej, takže zase obtížně vysekatelné, ale McDon si s tím teda poradil na výbornou a musím říct, že ty zvedáky opravdu dělají superovou práci. Jo, byla tam vidět nádherná. I bez zvedáku samozřejmě, ale musíme to brát níž, toho materiálu nám jde o 5 cm víc do té sklízecí mlátičky, ale když to vezmu, tak vlastně těch spodních 5 cm bývá nejvlhčí, čili to zatížení a nám naroste. Můžu říct, že vlastně oproti jiným dnům, kdy jsme jezdili bez zvedáku, tak se nám i zvýšila tady pojezdová rychlost při pohybu po pozemku, takže za mě určitě super věc.
No, já myslím, že by to pro tenhle vlog mohlo být všechno. Já ti zde děkuju. Já ti taky děkuju, Milánku. Že jsi do toho zase šel. Určitě. A zase určitě něco divákům předal. Doufám teda, že se vám to bude líbit, že jsem neplekotal moc velký nesmysly. Samozřejmě, kdybych něco někde plácnul, s čím byste nesouhlasili, tak doufám, že mě to pořádně omlátíte o hlavu v komentářích. Ale s mírou. Ale i bez míry. Tak jo. Takže doufám, že se vám tento fanok líbí a pokud jo, tak určitě sdílejte, komentujte, sledujte Zdendu na Instagramu Hrdý Vidlák. Určitě bude rád za každého sledujícího. Určitě, měle rád. Někdy tam najdete pěkný prdy Fitsta Stories. Jo. Zvláště s kontejnerama. a tak. Brzy v mých výběrech, takže sledujte výběry, kdo jste neviděl. Určitě sledujte na Instagramu Hrdýho Vidláka a pokud si chceš koupit nějaký merch můj, tak můžeš na farfa.cz, hodně Instagram, YouTube, tam si můžeš vybrat, cokoliv budeš chtít a my se třeba se Zdendou budeme brzo těšit na nějaký naši video. Já doufám. Takže doufám, že se vám fanovi líbil a u našeho si mějte a mějte se krásně. Dar.